Dobrý den, vážení příznivci kanálu iFalandia TV. Já vás vítám již u dalšího pokračování z naší série OpenTTD. Bohužel jsem již tento díl měl natočený, akorát jsem ztratil zvukovou stopu. Já vám teďkon pustím krátký záznam, kde uvidíte, co jsme v tom videu dělali. Ty nejhlavnější věci tam uvidíte. Takže teďkon vám to pustím. Tak a nyní teda se vrhneme na stavbu, na dnešní stavbu. Dnes budeme rozšiřovat náš vliv v této oblasti pomocí maglevu. Tak. Postavíme zde dvě stanice, přemýšlím, kam jí prcnout. Prcneme tady, natáhneme takto, tady to natáhneme sem a tady uděláme zatím takto, já nevím, teď jsem opět misklikl, nevím, tady je takovýto poloostrov a poté jsou města i zde. A tam vůbec nejsme. A to bychom tím pádem pokryli celou mapu. No. Uvidíme, jak to tady vyřeším. Já bych to možná udělal takto. Že bych tady odsáď vedl novou část linky a já si říkám, jestli by to tady nestálo za to nechat celý čtyřkolejný. Uvidíme, jak to bude vypadat. Samozřejmě tam uděláme i vexle, jako jsou zde, tak je uděláme takto a takto, ale samozřejmě zde musí být možnost pro ty vlaky přejet sem na tyto dvě koleje, protože takto bych to mohl udělat, anebo jinak, zkusíme to jinak udělat, to jsem vám říkal, proč vlastně nevychází tamto video v tamté podobě, protože jsem chytře ztratil omylem nahranou zvukovou stopu. Včera jsem to zjistil, když jsem to chtěl jít editovat, takže proto vychází toto jinačí video, kde budeme dělat trošku jinačí věci, tady chci udělat trošku pokročilejší stanici, akorát jsem to nevyřešil, protože zde musí být most. Takto a zde nebude zatím nic, protože tady bude kolej, která povede ty vlaky
zpátky na odjezd. Tak, vidíte, že to vychází, akorát to vychází šikmo o jeden čtvereček, což ještě poupravíme. Tak. Zde pojede takto, tento vlak zajede sem a poté touto kolejí projede na tuto a tak tady tím způsobem se vrátí takto, takto, takto a tady opět dáme takto a tady dáme stejně vexle takto, aby to fungovalo. Tak a nyní tuto kolej, takže sem přijede a odjede tímto způsobem. Tento bude mít nejjednodušší. Tak. Já doufám, že to máme všechno vyřešeno, akorát nemáme vyřešeno to, že zde jsou tři koleje a tady je čtvrtá kolej, ale to nevadí, tak já bych to udělal tímto způsobem. Tady odsaď budou čtyři koleje. Tak, to máme toto vyřešeno a já pracuju s tím, že se zde budou ty vlaky nějaký čas otáčet. Takže proto s tím pracuju tímto způsobem. Můžeme se podívat, jak to vypadá v celé své kráse. Tady nebude, tady bude, návěstidla budou. Tady bude samozřejmě se zadním průjezdem, tady taky bez zadního průjezdu a tyto vlaky, tento vlak může odjet tady tudy. Takže jo, takže tady bude takhle příjezd a tady ty dvě koleje budou spíš jako odjezd, jo. Takže tady dáme návěstidlo, tady dáme návěstidlo a poté nacvakáme návěstidla tady a tady. Tady už bude ta stanice řešena normálně, protože bude řešena normálně. No a co se týká tohoto prostoru, tak bychom mohli udělat jednu věc. Uděláme zde ještě dvě další nástupiště. Můžem, což je v pohodě. Tak. Takto, takto, takto. A zde dáme takto, takto. To. Dvě budou příjezdový a jedna odjezdová. Zatím ano. Tak a zde se to takto skolejí jenom o jedno a pojede to. Tady je blbý to, že nemůžu tady udělat tunel. Moment. Já si to tady upravím takto, že by zde byly takto tunely. Nové spojení. Můžeme sem udělat, jo. Nemůžeme, tak vydržte. Teď jsem si to tam udělal. Takhle uděláme tady čtyři tunely, ať to je opravdu rychlý, protože tady budou jezdit do té části mapy, kde bude jenom zavedený maglev. Takže potřebujeme, aby se sem vešlo kapacitně několikanásobně víc vlaků.
tady srovnáme jeden jediný dům, nás to stálo v tomto městě. Tak to skolejíme, protože vlastně zde je ten tunel jenom z důvodu toho, aby to bylo o něco rychlejší. Jo, jinak ze žádného důvodu to kloudného není. Tak to. Tady to uděláme. Takto a takto. A tady napojíme tuto kolej. Můžeme to udělat takto, aby jsme věděli. Tak, dáme tohle. Samozřejmě nastavíme si tady rozteč návěstidel opět na jedničku. A tímto způsobem takto uděláme. Akorát koukám, že zde jsme neudělali koleje na odjezd a jo. Tady odsaď taky neodjedou, takže já to musím udělat takto. Ono to jde nějak pomocí těch mostů různě proplíst, ale teď se do toho pouštět nebudeme. Já doufám, že to zde bude zvládat. Takže tak. Takže to máme vyřešeno jednu část naší otázky. Tak dnes teda budeme stavět celý tento díl. Již druhou linku maglevu. Tam to počítám jako takovou první experimentální linku, kde je vlastně zajištěn přestup jak mezi železnicí a maglevem, tak mezi maglevem a tím monorailem, takže což je super, jo, to si myslím, že má naše společnost docela dobrý postavení v tom, že ty lidi můžou svobodně přecházet mezi těmi druhy dopravy a hlavně ten maglev zkrátil cestu tady z toho konce mapy do třeba do těch Karlových Varů neskutečně, jo, takže vlastně, když bychom to brali na skutečnost, tak se dá říct, že to je super. Tady bude z hlaví této stanice sahat poněkud daleko, protože si říkám, že proč sakra ne, proč to tak hrotit, zde uděláme překolejení, tady taky, kdyby se nějakýmu vlaku nelíbilo ve svojí dráze, tak si může vybrat. Tak, a tady už ne, protože tady už bude příjezdový a odjezdový návěstidlo a od tohoto okamžiku vlastně budou každý čtvereček, který jde udělat návěstidlo, ale ne takhle, tak budou návěstidla. Tady to uděláme takto a zase natáhneme až někam sem. Tak, tady samozřejmě uděláme tunelový. U tunelů musí být návěstidla, aby mohli okamžitě vlaky jezdit. Budem říkat vlaky, jsou to vlaky konec konců pořád. I když to jezdí na hybridních kolejích. Vlastně maglev by měl fungovat na principu maglevu, že on by měl levitovat nad kolejnicema,
neměl by se vlastně dotýkat kolejí, jenom ty magnety by ho měly nadnášet a tím pádem by to mělo být i celkově k tomu maglevu šetrnější na opotřebování a tak dále. Tady nemůžou být návěstidla a dostali jsme se sem do této části. A nyní tedy zahájíme provoz těchto dvou stanic. V Pardubicích sever, dokonce Pardubice budou mít dvě nádraží maglevů. A takže zahájíme provoz do Pardubic sever a koupíme celkem a můžeme koupit, koukám, novou lokomotivu. Naskládáme tam jeden poštovní a samozřejmě krytý vůz na ceniny, to by nešlo. Pojedeš sem a zase zpátky. Naklonujeme ho celkem třikrát, můžeš jet. Ještě jeden. Tak, už jede. Druhej. Už jede. Tak, počkáme, až budou tyhle ty dva v té poslední stanici. Můžeš jet. Oni než vyjedou, tak budou jezdit tak nějak. Tak, že bychom mohli udělat také stanici někde v těchto místech a zkusit jí Pardubice sever. Super. Tady taky bychom mohli zkusit. Odmítla vydat povolení. Jo, vidíte, jak krásně funguje nádraží, akorát nevím, proč tenhle ten stojí. Když tento vlak najížděl sem na tu kolej, jsem nepochopil. Tak, můžeme se podívat. Tak. A nyní tedy uděláme další pokračování. Nyní jsem si uvědomil, že zde nemají možnost do depa zajet. Tak tady okolo toho odjezdu jezdí, to jsem postavil blbou, orientaci depa. Tady okolo toho odjezdu jezdí vlastně všechny vlaky jezdí, pokud se nemýlím. Jo, téměř všichni, krom z těle těch dvou kolejí nejezdí, jede tady přes most a jede až tady, takže vlastně bude velká šance se dostat do depa pro ty vlaky. Tak, zde postavíme jednu rošádu, zde postavíme jedno nástupiště, které bude odmítla vydat povolení. Nepostavíme. Omlouvám se. Jsem chtěl tady postavit jedno nástupiště, které by bylo koncové a že by sem jezdil určitý typ vlaku, který by zajížděl jenom sem na to nástupiště a jezdil rovnou zpátky. Tak, nyní tedy postavíme další kus trati. Tentokrát tady přes most povede a vezmeme si na paška, přemýšlím, jak to tady udělat, protože je tady poměrně dost měst ještě námi neoperováno s nima, ale do tohoto velkého města bychom měli se podívat. Tak, já to tady nějak pořeším, pak se k vám přihlásím.
Tak, vážení přátelé, musíme na chvilku opustit Maglev a musíme se vrhnout na přestavbu těchto nákladních spojek. Vidíte, že se to tady neustále štosuje, protože tento vlak nemůže jet sem, tak jezdí tady tudy a zde nakládá vlastně vlak z tohoto lesa dřevo, a věčně to tady blokuje. Tím pádem se nám blokuje všecko. Tudíž... Jo, to je železná ruda. Aha, ta musí jezdit přes tuto stanici. A co vezeš ty? Co vozíš ty? Jo, ten vozí ocel. Jasně. Jasně, ty vozíš ocel. Dobře. A ty jedeš kam? No. No, bude to boj s tímto problémem. Ale já doufám, že ho nějakým způsobem vyřešíme. Já bych tady potřeboval udělat plnohodnotnou křižovatku dvou tratí, která bude znamenat to, že se bude využívat tato hlavní trať a sem tady to budou brát jako vlečku pouze. Vidíte, že tyhle vlaky, které jezdí do té továrny, musí a tenhle ten dřevák musí se zase tady složitě otáčet, jo. A teď tady je vlastně plná stanice. Takže já bych to vyřešil tak, že zde postavíme plnohodnotnou křižovatku. A bude to. A toto se zruší. A bude tady jenom kolej pro toho dřevěnýho, pro dřeváka a pro železnou rudu. A vy budete najíždět přímo tady na tento koridor. To bude lepší. Takže já se omlouvám, že jsme zase přeskočili, ale vidíte, že to prostě je vyžadováno. Takže já bych to udělal. Jo, vidíte, že tenhle ten s dobytkem jede po tom koridoru a ten je bez problému. A my to potřebujeme tady vyřešit tak, aby to jezdilo pokud možno po tomto koridoru, který potom trošku upravíme. Jo. Aby to nejezdilo, aby se to dostávalo sem, na tyto dvě koleje, které jak vidíte, vedou tady do města prostě. Takže já pozastavuji hru a bereme bombu a toto. Tam je vlak, dobře. Toto tady odbombíme, tebe taky odbombíme. Otázka zní, jestli to dáme ještě někdy vůbec dohromady. Ha. Tak, my potřebujeme... Tak, budeme to dělat... Je to tady celé neelektrifikované. Takže musíme udělat výstavbu železnice, tady uděláme takto, tady ty mosty
zrušíme, protože a poněvadž musíme zajistit to, že zde to bude vlastně umožňovat průjezd. Takže takto uděláme kolej, která... Tak, směrování nechci mazat, protože to budou moc dále bez problémů využívat. Tak, tady ty dvě koleje povedou. Jedna povede sem na tu stanici a počkat. Tady musíme udělat jednu věc. Musí se dostat vlak. Tady je vlak. Tady je vlak. Nevadí. Výstavba elektrifikované železnice. Tak, protože tady je to elektrifikovaný a my bychom tady potřebovali udělat mostek, který povede semka. Ale proč elektrifikovaný, když tady to je, myslím, neelektrifikovaný. Ano, neelektrifikovaný. Že tady to je elektrifikovaný. Jo, já jsem chtěl, protože tady to je elektrifikovaný, ale ono to ve skutečnosti nemá být. Ale to je jedno. Tak, tady musíme zajistit to, aby se dostaly ty vlaky, které potřebují jezdit do dolů, to znamená pro ocel, tak aby se dostaly do továrny. To zajistí tyto dvě spojky. Dále my potřebujeme dostat vlaky z této koleje, potřebujeme dostat na tento koridor. Tudíž my potřebujeme tady udělat takto, takto, takto a tady se to otočí a tady a bude to tady, jo. Nyní tedy stavíme neelektrifikovaně, protože vlastně je to jedno, jo. Když tady je vlastně neelektrifikovaná železnice. Dále my potřebujeme zajistit to, aby tato stanice byla pokud možno, si myslím, že by to chtělo, aby byla koridorová. To znamená, že sem dáme tyto, takto a sem dáme tyto. A to samý uděláme zde, jo, aby už se nestalo, že se tady budou stýkat ty vlaky. Takto, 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 tak a bude to vyřešeno. Tím pádem my musíme nyní přepnout na elektrifikovanou železnici. Postavíme zde most. To jsem nechtěl, já bych chtěl ten... Takže tady odsaď sem. Jo, je to on. Tak. Tady postavíme elektrifikaci. Dobře, je to dobře. Tak a nyní už zbývá jenom jediné tady udělat prostě koridor. Koridor, jak se patří do té naší továrny. Jo, mohli bychom do ní... Kde se invest... A máme nejlepší výsledky, ne? Jo, vidíte, že toto chceme dosáhnout. Tak, nyní musíme teda na chvilku pustit hru.
abychom dosáhli toho, že tento vlak odjede z toho mostu, tak ty projedeš normálně, jo? Ty seš v pohodě. Ale jo, kdo není v pohodě, je tento vlak, protože tak, co se děje tady? Jo, oni se nemůžou vyhnout, protože tenhle tam nemůže jet kvůli tomuto. To je zajímavé. Ne, to jsem nechtěl. Prostě jeď. A ty taky jeď. Tady máme chybu, vážení přátelé. Tady máme chybu. Tady není potřeba tohle návěstidlo a tohle návěstidlo. Ty jsou tady největší zlo v současné době. Tak jeď. No. Super. Super, jo. Tebe otočím, protože ty tam nemůžeš už jet. Musíš. Tak. Tak, já to ukončím, protože tento vlak už nám dojel do konce a chce se otočit. To znamená, že my musíme tady zajistit vlastně bezproblémový koridor. Jo, to je naší prioritou. A vlastně budeme potřebovat, aby tento vlak odjel. Tady mu postavíme spojku a pošleme ho dopryč, jo? To znamená, že já ho otočím, prosím, otoč se. Prosím, otoč se. Nelze obrátit vlak, proč? Tak, proč ty tady stojíš? Jo, on ti tam stojí na odjezdu. Obrátit vlak. Jo, a vidíte, že už nám to tady jakž tak jezdí, ale ještě to není doděláno. Musíme teďkon zajistit to, abychom tady mohli udělat plnohodnotný koridor. To znamená, že já tady postavím neelektrifikovanou železnici, která pojede tady sem a zde se nakolejí a tudíž já sem dám návěstidlo a tím pádem máme jednu věc vyřešenou. Ale nemáme vyřešenou to, aby to byl právoplatný navazující koridor. Tudíž já tady potřebuju výstavbu elektrifikované železnice a my tady potřebujeme samozřejmě tuto kolej napojit semka, aby tyto vlaky tady z té továrny mohly jezdit pro ocel. Jo, jezdí jeden vlak, který vozí ocel z ocelárny sem do továrny vlastně, jo. Takže to musíme zařídit. A přemýšlím, jak to zařídíme. Já bych to udělal tak, že tady to uděláme, normálně napojíme. Napojíme, samozřejmě napojíme i toto, aby to byl už ten koridor, který tady celou dobu buduji. Jo. Tak, v tuto chvíli máme zajištěnou víc jak polovinu těch pravidelných vlaků, který tady pendlují, ať už mezi čímkoliv, takže, což je úplně super, protože to můžu pomalu i pustit. Ale ještě předtím, než já to pustím, tak musíme zařídit to, aby vlak, který jede tady tudy, se dostal sem na tu kolej. Ha.
Takže my to tady docela ještě předěláme. Já vemu jenom železnici, protože tam nic jiného nepotřebuji. Tuto kolej vymažu. Říká, jo, tam není elektrifikace, takže tady potřebujeme... Tady potřebuju to voelektrifikovat. Tak, super. Teď konc. Já udělám jednoduchou smyčku, jako jsme udělali zde, tak já to udělám jenom tady opíť dál. Protože já vám to povím, protože tam chci dát návěstidlo, že jo, samozřejmě. Takto to uděláme a nyní sem dáme návěstidlo. Prosím vás, tady není návěstidlo teď konc. A tady bych to udělal to samé, jako jsme to udělali z té stanice. Tady bude takto a tady se to změní a bude takto a takto. Tudíž budou mít jasně daný, kudy se mají míjet. Ano. Jo. Tady nevím, jak to je řešený. Já tady vidím jenom jedno návěstidlo. Ale na tuto stanici se zaměříme třeba až někdy jindy. Je tady pořád ta pila. Dobře. Tak a nyní tady uděláme další posun, že tento vlak se nedostane nyní sem. Dostane se sem, ale nedostane se sem. Tudíž já si to dám z tohoto pohledu. Dám jenom výstavbu železnice, protože tady jsou jenom vlečky, že ano. Takto. A nyní tedy uděláme takto, takto. No prostě to odvedeme na tuto kolej. Tak. Nyní už bych řekl, že to je připraveno ke spuštění. Zajistili jsme, myslím si, že jsem zajistil všem vlakům bezpečný průjezd. A uvidíme, jak to bude vypadat. Dobytčák se dostane. Uvidíme, jak to dopadne s tou ocelí. Jo, to jsem nevyřešil. Beru zpět? Ještě to nemáme vyřešeno. Ještě potřebuji tady odsaď se dostat tamhle nahoru, aby se dostal vlak. Tak to uděláme jednoduše takovouto smyčkou. Nebudeme si s tím dělat velký starosti. Stačí, když sem dáme takto. A bude to. Tak. A ty tam čekáš z důvodu toho, že tady je železná ruda. A ty se potřebuješ nejspíš otočit. Takže moment, ještě zde uděláme jednu věc, tohle. A on tam je semafor. Vydrž chvilku. Ne, to jsem nechtěl otočit ho. Odstranit takto. A takto. Ale tady už ho dáme, jo? Takhle a ty se teda teď konc otoč. A jeď, kam máš jet, protože ty seš od někud jinut. Ty seš teď konc zmaten. Tak, uvidíme, jak to tady bude fungovat.
Vypadá to, že to bude fungovat úplně bravurně, suprově. Tady se to taky vyklizuje. Klidní. Jeden přijede, druhý odjede. To je super, mohli bychom sem přivést ještě maglev, třeba nebo monorail, aby nám sem vozil z nějakých farem trošku dál. No, ale jakmile vidíte, jakmile nakládají ty vlaky, tak prostě nikdo jiný neprojede. A to se mi nelíbí. Jo. Já tady udělám takovéto vyhýbací koleje, řeknu. Protože vidíte, sice to nebude hezký na pohled, ale vidíte, že to je potřeba. A to bude dneska poslední věc, kterou udělám. A nebo víte co? Já to vím. Vidím. Boom. Srážka. Tak teď jste viděli srážku. Já to tady udělám nějak jinak, ale to vám ukážu již v příštím díle. Zatím se mějte, naschledanou.